No a máme to tady. Takže Mel, radši originál, od Taftorku. Tady jsou okroužky, tady jsou ty redukce, simmerinky, těsnící zátka a simmerinky. Převodovky jsou umytý, vyčištěný. Ještě tady jsem viděl někde zbytky černého tmelu. Takže ty ještě nedoudnu. Jak to vypadá? Jak to vypadá? Dobře, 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 dobře.
A je to. Ani to nebolelo. Tady jsem koukal, že když se to pustí dolů, že je měkká guma. Já předpokládám, že se natočilo všechno, co jsem natočit chtěl. A máme teda složenou převodovku, máme ji tam namontovanou. Teď počkáme, protože je pátek, tak počkáme do pondělí, což bude dost dlouho na to, aby to pořádně vytvrdlo, ten tmel. No a v pondělí začneme napouštět volej a vyzkoušíme to. A já pevně věřím, že to nikde nebude chcát. Protože jestli to bude chcát, tak jsem v prdeli. Nic, ještě zapojím tady hadici do expanzní nádržky, abych na to nezapomněl, abych tam nenalil volej a pak mi to neteklo úplně jinudy než převodovkou. Teklo by to samozřejmě tou jednou vratkou, co tam vrací z okruhu. A vlastně v pondělí, až tam udělám volej, ten hydraulický, najezdím to, ono se to zahřeje, rovnou se udělá motorový volej s filtrem, filtr palivový, filtr vzduchový, mrknem na svíčky a bude moct juchat, doufejme juchat dál zpět ke svému majiteli.
No a já se s váma rozloučím pohledem, u kterého jsme začínali. Převodovku jsem včera zkoušel, jezdil, to jsem si něco natočil, jezdilo se s tím přes 20 minut. Je tam přes půl motohodiny, ne, je to 24 hodin to stálo a je pod tím krásně sucho. Nikde nevypadá ani, že by to slzelo, kromě teda tady této části. A to ale není z převodovky, to je ze zhora, protože přímo nad touhletou částí je našroubovaný olejový filtr na motor a byť je tam takový malinký žlábek, tak potom stejně, když ten olejový filtr vyndáte, tak z toho žlábku to vykapává právě na tu část. Takže to není olej z převodovky, ale vykapaný zbytek z motoru. Super. Já dneska nakládám společně i tu sekajdu. Veze se to zpátky na koupaliště. Mluvím jako blbec, ty. Zpátky na koupaliště, na tyršák. I se sekačkou, kterou jsem teda tak nějak částečně nahrával nebo natáčel. Nevím, jestli z ní bude video nebo nebude. Mám to sice natočený, ale uvidím. A musím tady udělat místo protože včera přišly tyhle 4 holky. Každá teda od jiného majitele. A ono totiž za chvilku přijedou, nebo kolem 11. by měli přijet z Českého hydrometeorologického ústavu a přivést Dakra FD3 s 500 motorem Brix, který tady koupili už teda v roce 2021 nebo 2022. A je to poprvé, co ten stroj tady po těch letech uvidím. Takže celý nadšený a plný očekávání, co to bude. Zatím se mějte hezky. Díky za shlídnutí, práci na tomhletom rajdříku. Ukázali jsme si převodovku a zase u nějakého dalšího stroje. Ahoj. Mějte se hezky.